já to prolezu tamhle tudy. Než vychcená. Já ji nedám. Jak jinak. Ježišmarja. Já jsem si to měla. Když si spadnu, tak to vtípneš, je ti to jasný a budeš mi dát první pomoc. To bych ji nejdřív musela umět. Tak už to bude druhá. Beru to malinko okliku. Ježiš, to je složitý. Pak jde neprakticky. No, jsem tady. Ještě. Tedy pozor, proč pozoruješ moje kalhoty, oni vydržej, nebo? Já nevím, tak jako se mi nechci hlava.